Dámy a pánové, nebo ještě lépe použiju, omlouvám se Smržovi, ale začnu asi používat jeho hlášku, a to je nazdar interneti. Cesta k doktoru číslo 2. Ložisko přišlo, takže motorku vezu k Patrikovi, aby ho vyměnil. Páč se blíží čas dovolených a já bych nerad, aby mě to někde vypeklo. Tak ať je to všechno vyměněné tak, jak má být. Tak dlouho jsem ladil mikrofon, až si myslím, že se mi ho podařilo konečně odladit tak nějak k obrazu mému, kdy jednak není přeřvaný motor, jakože někde v dálce slyšíte můj hlas, a druhak, že zase není úplný ticho a nežvel tam do toho jenom já. Teď je to tak nějak, jak bych si já představoval, trochu motoru, víc hlasu. Každopádně teda blíží se čas dovolených, za 14 dní bych měl jet na svoji každoroční dovolenou okolo České republiky. Jezdím to tak každý rok, ptáte se proč každý rok, furt to samý, není to to samý. Navštěvuju, nebo snažím se navštěvovat po každý jiná místa, protože se mi hodně stává to, že když jsem v dané lokalitě, mám něco vytipovaného, jdu na tu lokalitu a nepídím se, co je okolo. A potom mi někdo napíše, proč jsi se nezastavil tam a proč jsi se nezastavil tamhle. OK, tak buď bych teda musel být na jednom místě, vážně, buď bych musel být teda na jednom místě a jezdit tam odsaď v té dané lokalitě, prosmyčit to všechno. Mě ale baví prostě každý den jinde a každý den něco jiného. A příští rok prostě zase pojedu kolem České republiky a zase se koukneme někam jinam. Protože, jak říkám já, jako Česká republika je studnice nepřeberných krásných míst. V každém kraji je tucet prostě památek a zajímavostí a všeho možného, který stojí za to, abyste je shlédli, že všichni mají projeto 3/4 světa, ale jenom málo kdo zná Českou republiku, a že je tady na co se koukat, to o tom se ani nebudem bavit, že jo. Jezdím to už jsem nějaký 6. rok a po každý je něco novýho, co objevím, kam bych se mohl příští rok kouknout, a letos tomu nebude jinak. No a hlavně je to o tom, že se spí taky v přírodě. Spí se v přírodě, nějaký bohýnek, tohle, tamto. Jo, prostě pro mě je to relax. Někdo řekne prostě, tyjo, jako celý rok makat, tyjo, abych si potom tamhle týden hrál na bezdomovce ve stanu. No, mě to baví. Tak přátelé, ještě jedna vesnice a jsme u Patrika.